Zdravím vás u dalšího dílu mého pořadu Dvojí metr, aneb i když je to psané černé na bílém, nemusí to být černobílé. Dnes to bude konečně o odtajeném státním rozpočtu na rok 2025 o tom, jestli váda přidá či ne zaměstnancům veřejné sféry. Poté také o volbách v sousedním Německu. Dále vám nabídnu aktuální čísla kolem vývoje exekucí v České republice. Perly od Danuše Nerudové. No a pak samozřejmě klasické rubriky dvojí metr a zajímavé komentáře ze sociálních sítí, kde vám nabídnu například takzvanou neutralitu novinářů z ekonomie. Jdeme na to. Nejprve začnu konečně odhaleným, takzvaně bych řekl tajným návrhem státního rozpočtu na rok 2025, který spatřil světlo světa 1. 9. Schodek bude je navržen 230 miliard, což je o 22 miliard méně, než je schodek na letošní rok, který byl 252, což teda není žádné vysoké tempo snižování zadlužování. Jo v momentě, kdy ta vláda se tím chlubila. Vlastně to je ta mantra. To je ta mantra toho rozdílu mezi touto vládou a tou předchozí. Že tato vláda říkala, my budeme snižovat zadlužení, my to všechno vyrovnáme, my zarazíme to, co zahájila ta předchozí vláda, která všem rozdávala a ten stát bujel a my nechceme zadlužovat budoucí generace, no tak vidíte, meziročně o 22 miliard. Tohle to udělat my. Tak je revoluce na vsi, jo? Tady je to úplně v pohodě. Když se podíváme na ta čísla, tak příjmy budou podle toho návrhu 2 biliony 86 miliard a výdaje 2 biliony 316 miliard. To znamená, mimochodem, meziročně by ty výdaje měly vzrůst o 124 miliard korun. Já ten podrobný rozbor toho rozpočtu si nechám na jeden z dalších dílů, až bude první, druhé. Třetí čtení v poslanecké sněmovně a určitě vám tady budu komentovat nejenom to zaměření toho rozpočtu ty priority této vlády, priority naše jako opozice, ale i jednotlivé pozměňovací, pozměňovací návrhy. Co mě tam nejvíc zarazilo, je, je právě to, že byl tajný doposud. Protože do teďka to fungovalo tak, že ten státní rozpočet byl prezentován a zveřejněn na konci června. A potom v červenci, v srpnu, to byla ta část, kdy vlastně jednotliví ministři, jednotlivé rezorty si říkali o ty peníze. A chodili za ministrem financí a ten buď dal nebo nedal. Ale všechno se to dělo vlastně v přímém přenose. Konec konců jsou to peníze daňových poplatníků a um, tam není co tajit. A aspoň se ukázalo, jak jednotliví ministři jsou, či nejsou schopni si něco dojednat, vyjednat, jaké mají oni priority, kam to směřují, jestli chtějí více peněz třeba pro zaměstnance v tom svém e, sektoru a tak, a tak podobně. Na druhou stranu, jestli minister financí tomu umí odolat. Tohle to všechno se teďka veřejně nedělo. Tahle vláda tomu jako říkala, že to má tu přidanou hodnotu, že, že jako se nehádají před kamerami, ale samozřejmě ty hádky o ty peníze tam probíhaly. Jenom na ně nebylo vidět. Neviděli jsme na ně. My jako opozice ty čísla jsme viděli teprve od 1. září, a neviděli na to ani novináři, ani veřejnost. Přidanou hodnotu tedy by mělo mít to, že je to sice tajné, není to moc transparentní, vláda tím zase porušila další ze svých slibů, že bude víc transparentní, no tak není. Jo, zase říkám, tohle to udělat my, tak by bylo zlé, ale teď je to samozřejmě v pořádku. A přidanou hodnotou mělo být, že se nebudou hádat e, před kamerami. No tak, a tady mám k tomu další tedy výstup že ani toto nebylo naplněno. Takže na jedné straně to bylo tajné, neveřejné, aby byl teda úplně přesný, a na druhé straně tady titulek, že Piráti ten tenhle ten rozpočet nepodpoří a je to pro ně nepřijatelné. Tady máte článek. Vadí mu e, Ivan Bartoš především to, že v návrhu Návrh chybí peníze na podporu výstavby bydlení. Konzolidace se podle něj nesmí dít za cenu absolutní rezignace právě na program výstavby bydlení. Na ten požaduje přijat dalších 7 miliard korun. O předloženém návrhu rozpočtu je třeba jednat. Tak, takže tady já se samozřejmě logicky budu ptát, teda co dělali potají ty dva měsíce. Když to potom zveřejní a hned druhý den, Piráti říkají, že ten rozpočet nepodpoří. Takže vidíte, ani, ani ta jediná přidaná hodnota, která je pofidérní za mě, protože lidé mají, voliči mají a daňoví poplatníci vidět i ty hádky, když už jsme u toho, tak ani tohle nebylo naplněno. Tady mám pro vás i takový graf, jak se vyvíjel souhrný schodek posledních tří vlád. To je ze včerejšího ze včerejší nedělní partie, vidíte, sobotková vláda 85 miliard, Babišova vláda 812 miliard. Jenom připomínám, že tam byl covid. Kdybyste odečetli ten covid a to, že se zastavovala úplně ekonomika, tak jsme v jiných číslech. A současná vláda už teď je to 1 bilion 131 miliard. Jo? Takže tomu já říkám jakoby zastavení toho zadlužení. S tím souvisí platy zaměstnanců ve veřejné sféře. Tak Taky se, prosím, pěkně zvedat, nebudou, to je aktualita z minulého týdne. A teďka, jak se vyvíjel ten tzv. kompromis. Takže nejprve odbory chtěly 15%, o 15% zvýšit. Jenom připomenu, že za poslední dva roky tady byla inflace v součtu asi 30%. 30% byly znehodnoceny vlastně naše prostředky. Takže těch 15%, byť já nejsem jako velký fanoušek odboru, musím říct, a těch 15% není jakoby úplně nereální, Jo? Je to prostě nějaký jakoby výstřel beru to, ale není to úplně nějak něco nereálného. Poté to přehodnotili na 10% a na tom úterním jednání minulý týden nabídli kompromis 7%. Naproti tomu byla vláda zastoupena ministrem Jurečkou v té první fázi, kde on navrhl 10% před několika týdny, k tomu se ještě dostanu. Potom 7 a nakonec na to jednání navrhl 3 a 5%, a to jenom pro někoho. Tak. Výsledek je, že se nedomluvili jo, a co udělala vláda? Nezvýšila to o nic. Jinými slovy, oni řekli eh, takové to klasické jednání. Odbory chtěli to, vláda chtěla něco jiného a ve výsledku buď se najde někde střed, nebo si vláda logicky prosadí svoje, protože ta nese zodpovědnost, to je potřeba říct, a nepotřebuje k tomu souhlas odborů, ale pak pak vlastně si prosadí to, s čím do toho přišla. Ale tady máme novinku, to je zase něco nového, vedle utajeného rozpočtu, že odbory řekly to, vláda řekla toto a řekla, a souhlasíte s tím? A odbory řekli, no ne, že my jsme přišli s tím, a, pojďme kompromis. Oni když si nesouhlasíte, tak ani tohle naše vlastní zvýšení nebudeme, nebudeme navrhovat. Takže něco neuvěřitelné. Tady máte k tomu tweet Mariana Jurečky který tam mám schválně, aby jsme zase udělali to porovnání a vývoj v čase. Tento konkrétní návrh jsme dnes předložili na jednání s odbory. Brali jsme to jako možnost, jak teď udělat konkrétní krok od 1.9. Mimochodem jednání o platech na konci srpna, který by měl platit od 1.9. Už tam vidíte, že v zásadě ta vláda šla do toho, že to nezvedne, protože ono by to bylo celkem složité zadministrovat, administrovat. Jo? ale jdeme dál. A pak další od prvního první. Škoda, že tento návrh odbory smetli ze stolu. Budeme dál jednat o změnách prvnímu první 2025. Ne smetli ze stolu, oni s tím nesouhlasili. A to, že s tím nesouhlasí, neznamená, že vláda to nemůže zvednout. Jo? Jako proč? Jako tam je nějaká podmínka, to je nová podmínka, zase je tady nějaká novinka, nová podmínka. Vláda si musí, si musí souhlasit, aby vláda něco udělala. Jo? Tak, tady, tady máte tu valorizaci, ty platové třídy a podobně. A jak jsem řekl, když odbráři řekli, ne, vláda neschválila nic, to je teda logika jako noha. Tak a teďka mám pro vás zase takový návrat do minulosti, červenec 2024, to zase není o tolik. Tady prostě bohužel u této vlády nevydrží ty sliby ani v řádech několika měsíců a týdnů. Jako chtít, aby byly konzistentní v řádech let, už je moc. Jurečka navrhne zvýšení platů části veřejného sektoru od září asi o 7 až 10%. To je to, co jsem na začátku říkal, jak se to vyvíjí. Takže 7 až 10 pak přišel s 3 až 5 a pak řekl, když s tím vy nesouhlasíte, tak ani to ne, takže jsme na nule. Tak eh, otázka je, jak se to bude vyvíjet dál a kdo už bude dál věřit výrokům eh, vlády a vládních představitelů a premiéra. Tady mám pro vás zase článek z deníku CZ: platy státních zaměstnanců v lednu zvýšíme, ujistil premiér Fiala. jenže neví okolik. No tomu už dneska, dneska už se tomu fakt jako by nedá věřit, že tady se porušilo všechno. Od zvýšených, od slibu, že se nebudou zvyšovat daně, koncesionářské poplatky, věk odchodu do důchodu, to všechno se slibovalo. Dokonce po volbách, ne před volbama. Jo, já, já, já občas v médiích říkám, že kdyby to bylo před volbama, tak to ještě dokážu pochopit, já jsem fakt vstřícnost sama že před volbama člověk něco říká v rámci kampaně, že jo, tak to člověk musí jakoby trochu jakoby zjemňovat. Pak po volbách přijde a řekne, no já jsem netušil, že to je v tak hrozném stavu, když jsem o tom mluvil v kampani, no musíme to přehodnotit. Tak ještě tohle to si jakž takž dovedu představit, jakkoliv by to být nemělo, protože zkušený politik přece ví, do čeho jde. Ale tohle to všechno, co jsem tady rekapituloval, oni říkali po volbách, po volbách, rok po volbách, má no už s tím byli seznámeni. To je další příslip tady a zase to fungovat nebude. Tady k tomu mám pro vás ještě takové zajímavosti, takže platy, peníze na platy úředníků, učitelů, kuchařek třeba, tak ty nejsou, ale tady takové dva krásné příklady. Vláda bude příští týden schvalovat podporu pro ovocnáře zasažené mrazem, řekl ministr výborný na konci srpna. Počítá s téměř půl miliardou žádosti, bude ministerstvo zemědělství zvírat v září. Takže tady Michal Sirový, který ano moc rád nemá. Ovocnáři, kteří se mohli pojistit, ale nepojistili se, protože jim pojistka přišla moc drahá, dostanou z eráru půl miliardy. Opravdu mě zajímala důvodová zpráva, proč mají dostat více než čistou nulu. A ne krásný příklad kapitalizace zisků, socializace ztrát. Druhý příklad. MotoGP v Brně údajně vydělá státu stovky milionů korun. Studii, která to tvrdí, ale nechce nikdo zveřejnit. To tady říkám na přetřes toho, že Stát podpoří opět závody v Brně, MotoGP, tuším, že 30 milionů, a argumentují tím, že to pro stát vydělá, ale zároveň oni tedy nezveřejní ten dokument, který to potvrzuje. Tady jsem k tomu našel docela zajímavý komentář člověka, který, který dokonce jehož děda Brněnskou Grand Prix čtyřikrát vyhrál, tak tady jenom jednu větu. Pokud musíme kvůli špatnému hospodaření soukromého pořadatele neustále dotovat podnik, kam se za zábavou sjíždějí boháči z celého světa, to už je lepší jeho legendární historii uzavřít a se slavnou velkou cenou se rozloučit. To je jedna věta, ať nezdržu, přečete si celý ten komentář v respektu. Tak, tady k tomu teda dva komentáře vtipné, Daniel Morávek. Tohle je vtipné studie, podle které je MotoGP ziskové, nechce nikdo zveřejnit. Hlavně, že my všichni politici argumentují. Na druhou stranu se moc nedivím, když si vzpomenu, jak vypadala studie, podle které se zdanění Tichého vína nevyplatí. Takže Tiché Vejno a MotoGP, jeho Moravský kraj. Daniel Pražák si myslím, že to schrnul hezky. Z tribúny MotoGP připijeme Tichým Vínem všem kuchařkám, uklizečkám, školníkům a dalším. Ještě si k tomu můžeme otevřít okno, aby nám vyletla ta Winfoltex, že politika je o gestech. Narážka Winfoltex, narážka na to, že třeba banky zaplatily 2% z toho, co se slibovalo. Tak, poslední věc. V, o víkendu proběhly zemské volby v Německu a jak by tady zase řekli i lepší voliči, tak tam vyhráli dezoláti a stále více Němců jsou dezoláti a antisystémoví voliči. Tady odkaz na článek, seznam zprávy zemské volby v Sasku, tak tam sice vyhrál CDU 31,9, ale AFD už má 30,6. Sociální demokracie, SPD 7,3. V Durinsku dokonce AFD s přehledem vyhrála 32,8, CDU 23,6. A SPD se tam sotva dostali 6,1 Mimochodem, zelení v, jednom tom, v jedné té zemi 5,1 a v Durinsku 3,2. Mimochodem, tady je k tomu jedna poznámka pro všechny ty sociální inženýry, kteří různě mění ty volební systémy, že jim to něco přinese. Tak vždycky říkají, že ti mladí lidé volí právě tu levici a ty progresivisty a že chtějí snížit ten věk pro možnost volit, tak tady u mladých drtivě vyhrálo AFD, jo? tak jenom, že když někdo má tyhle ty ambice ovlivňovat výsledky změnou systému, tak se může otočit proti němu. Tak a my jdeme na ochranu spotřebitele. Rubrika ochrana spotřebitele krásně navazuje na to první téma, rozpočet, zvýšení platů, vlastně ekonomický růst, ekonomické zdraví v České republice. Já byl v neděli v otázkách Václava Moravce, kde jsem s Olgou Richterovou právě se bavil o exekucích, insolvencích. A vlastně tam mě napadlo to, co já vám teďka tady budu prezentovat, že počet exekucí, počet lidí exeku, v exekuci, počet samotných exekucí výrazně klesá, ale počet lidí, kteří mají svoje rodinné rozpočty na hraně a jen tak tak vycházejí, tak naopak roste. To je hrozně zajímavý jako moment, a dokonce i lidé, kteří jsou ve veřejné sféře, tak si často chodí pro sociální dávky, což třeba u, u někoho kdo pracuje na úřadu práce a pomáhá e, se sociálními dávkami někomu jinému, tak má často tak nízký plat, že sám si o ně potom jako žádá. Je to absurdní. Takže tady mám pro vás ta čísla. Exekuce jejich vývoj, ten vrchol byl v roce 2018. 6 milionů, pardon, 4 miliony 679 tisíc. Od té doby to klesá až do současnosti, kdy to je 3 miliony 660. To znamená, to znamená o více než milion exekucí to kleslo. Nejvíce to je zastavování marných bagatelních exekucí, což jsem rád, že to je ten můj pozměňovací návrh, kde se zastavilo minimálně 250 tisíc eh, jenom za poslední dva roky v této, v této chvíli. Počet lidí, kteří mají alespoň jednu exekuci, to znamená počet lidí, kteří mají exekuci, tak tam ten vrchol byl 2017 863 tisíc, a klesá to dolů teď těch je 629 890, to o více než 200 tisíc lidí. To znamená pokles o více než 200 tisíc lidí. To znamená, že se daří eh, řešit problematiku exekucí, zejména těch, kteří mají jednu, dvě, tři exekuce. Tak tam se to nějak daří řešit, i tou kultivaci toho prostředí. Ti, co mají 10 a více, tam ne. Tam, te, tam je spíš patrný minimálně za poslední rok nárůst těch lidí. Ale zajímavé je, že, a to jsou exekuce, takže ty exekuce se nám nějakým způsobem, on to má velkou setrvačnost, daří řešit. Ale pokud jde o život, řekněme, to, co by se dalo říct střední, nižší střední vrstva, tak v roce 2021 bylo rodin, které jedou na nulu, nebo dokonce jsou v mínusu, 16 českých domácností. Na jaře 2024 už to bylo 26 o 10 bodů za poslední tři roky více. K těm je potřeba připočít další 29 kteří přicházejí o hodnotu svých úspor. To znamená, tady které máte k tomu, tady máte k tomu článek, že domácnosti, jež se svými příjmy výjdou jen tak tak na doraz, už je více než čtvrtina. A více než čtvrtina lidí vychází jen tak tak, jak se říká, od vejplaty k vejplatě. A tady ten počet se výrazně a urychluje se to, zvyšuje. Naproti tomu počet exekucí a lidí v exekuci klesá. Takže to je takový zajímavý trend a myslím si, že to je hodně o Hodně je to o politice, politice této vlády. Tak a my jdeme na politickou hyperkorektnost. Do politické hyperkorektnosti jsem si tentokrát dovolil dát výroky Danuše Nerudové. Byť ten jeden z nich je z letošního února, ale prostě nemůže v této rubrice chybět. Tady ho máte, tady je print screen v rámci článku z parlamentních listů. A ona řekla: Co se divíte, tahle země na mladé kašle. Chtěli manželství pro všechny, nemají ho. Chtějí dostupné bydlení, nemají ho. Chtějí euro, nemají ho. Chtějí být slyšet, starším říkají, ať raději mlčí. Jediné, co možná budou mít, důchody. Proč by mladí lidé měli bránit z naši zemi? Je to o tom, proč vlastně e, mladí lidé odmítají jako válčit za Českou republiku, e, odmítají se podílet vlastně na, na, na bezpečí, odmítají povinnou vojnu a podobně. A Danušina Rudová vlastně zjednodušeně říká, mladí chtěli manželství pro všechny, nedostali ho, nebo chtějí euro a proto jsou zklamáni a nebudou za Českou republiku bojovat, nebo nejsou na Českou republiku píšní a podobně. Tahle ta zkratka je za mě jako neuvěřitelná prostě manželství pro všechny je nějaké téma politické, nebo euro to tež. buď to projde nebo neprojde a nelze generalizovat, že celá generace prostě odmítá nebo nemá takový vřelý vztah ke své vlastní zemi, protože tam není manželství pro všechny. Jak jsem řekl, dokonce si troufám říct, že kromě té generalizace nesmyslné a ti mladí lidé vzdělaní zejména, protože se chápou politiku, teď to neprošlo, někdy to může projít nebo to neprojde, Takhle je ta politika, že v tom případě zase, kdyby to prošlo, tak ti co s tím nesouhlasí, tak můžou říkat to sami, ale zrcadlově opačně. Ale kromě toho všeho, bych tady připomněl ty, volby, ty zemské volby v Německu, kde právě ti mladí lidé volili AFD jako krajně pravicový subjekt. Ale to právě říkali, že mladí lidé přece tohle to volit nebudou, jo. takže ono ty, tyhle ty generalizace jsou, jsou vražedné, abych tak řekl. A, a v tomhle případě ta politická hyperkorektnost, že mladí odmítají válčit za Českou republiku, protože neprošlo manželství pro všechny, mně přijde jako zajímavá zkratka. Aby byl vůči Danuši férový, tak tady mám i jiný její výrok, a ten, ten je aktuální, kde ona v rozhovoru pro DVTV mimo jiné řekla, že migrační pakt je potřeba Rozšířit. Evropa není přístav pro všechny. Jsem proti přijímání migrantů z jiných kultur a hodnot dodává. No a což vlastně my říkáme tady celou dobu a měl jsem pocit, že Danuše Nerudová se tomu v kampani minimálně bránila. Matěj Michal Žaloudek, zelený politik z Prahy 3, nicméně se do Danuše Nerudové pustil, já bych se jí v tom případě chtěl tedy zastat. On napsal, co by to bylo pro naději pro mladé liberální voličstvo bez povinné špetky staré dobré české ksenofobie. To máte ksenofobie. To má říkat, že někdo je proti přijímání migrantů jiných kultur a hodnot, když zároveň titíž vyčítají, že za vyšší kriminalitou migrantů je neschopnost je vlastně jakoby přijmout, integrovat. A když někdo nechce být integrován a LP na té své kultuře a těch svých hodnotách, které jsou opravdu často někde úplně jinde, tak je to kulatý čtverec. Takže tady e, za mě to denovše Nadová, byť až po volbách, řekla správně a zelený politik e, mají, e, nebo zelení politici obecně mají klapky na očích permanentně, tak jsem zvědav, jestli se někdy oni z toho snu probudí a budou vnímat tu realitu. Tak a my jdeme na dvojí metr. Dvojí metr a pohled premiéra Petra Fiala na odpovědnost ministra za jeho činy. Zase klasicky dvakrát jinak. Když to byl ministr za ano, tak měl nést odpovědnost. To máte tady. 11.2.2016. Ještě, že ty sociální sítě máme, ještě, že zanecháváme tu elektronickou digitální stopu. Petr Fiala, jsem rád že Pavel Bělobrádek má stejný názor jako ODS a vyzval Martina Stropnického k rezignaci. Minister musí být odpovědný za svá slova i své činy. To je jako obecně pohled na tu věc. A obecně pohled na současnou věc, ohledně digitalizace stavebního řízení. Mimochodem, já to točím teďka 2. září, což byl termín pro ministra to napravit, byl do konce srpna, Nevím, jestli se to napravilo a jsem zvědav, jak se teďka zbytek vlády bude vymlouvat, co teda s Ivanem Bartošem. A tady aktuálně Petr Fiala, odchod Bartoše kvůli digitalizaci stavebního řízení by nic neřešil. Řekl Fiala. To znamená, že když se to týkalo někoho jiného a Petr Fiala byl v opozici, tak samozřejmě ta rezignace souvisí s nějakým převzetím do odpovědnosti. Když se to týká jeho jako premiéra a na jasného, jasně viditelného selhání ministra, kterého kritizují i koaliční politici. Senát dokonce přijal nějaké usnesení, tam senátoři řekli, že se nechali obalamutit, že on řekl, že je všechno připraveno a není, protože často ty senátoři jsou v komunální politice aktivní. Tak odchod Ivana Bartoše kvůli digitalizaci by nic nevyřešilo. No nevyřešilo to, ale je to, to převzetí politické odpovědnosti. Nevyřešilo by to, to, že ze dne na den by to najednou fungovalo. To, to jistě ne. Ale tohle optikou teda v tom případě nemá rezignovat nikdy nikdo, protože ta rezignace by nic nevyřešila. Takže dvakrát jinak, dvojí metr. Druhý, že jak se dneska říká, že za názory se dneska nevyhazuje z práce. Tak, já připomenu, že Igor Němec končí v čele sekretariátu generálního ředitele ČT Jana Součka. A teď vám přečtu, co k tomu napsal milion chvílek pro demokracii. Aby jsme viděli, jakoby slovník v roce 2024, jo, to je neuvěřitelný. Takže Igor Němec končí v čele sekretariátu, jak jsem řekl, ten s ním rozvázal spolupráci údajně kvůli zásadním názorovým rozdílům. Stalo se tak pár dní poté, co se Němec zúčastnil problematického setkání české dezinfoscény v Příčovech. Na to, že byl Němec pro veřejnoprávní televizi problematickou volbou, jsme upozorňovali už od jeho jmenování na podzim loňského roku. A proto tento krok generálního ředitele vítáme. Otázkou však zůstává, kdo bude nyní tuto důležitou pozici, pod kterou spadá například výběr firemních právníků čete řešící soudní spory s, e, s nespokojenými respondenty, včetně politiků, zastávat. I to budeme bedlivě sledovat. To znamená, že Igor Němec. Oni to spojují s tím, že byl, se zúčastnil nějakého setkání, které oni považují za problematické. I, automaticky tam je samozřejmě nálepka, dezinfo scéna. Já tam nebyl, ale to mě opravdu jako rozčiluje. Takže už se jakoby pomalu ne, ne, nesmíme setkávat. No takhle, on, vždycky mi to pak někdo opraví. Tady, tady ten můj pořad v, v dvojí metr. Že si se nesmíme setkat, že jestli někdo je někde zatčen, když se někde setká. Ne nesmíme se setkat vlastně v tom slova smyslu, že oni když se setkají, tak to může mít tyhle konotace. Protože ano, setkávat se můžeme, ale mohou lidé, ale v momentě, kdy jsou to jasně jakoby protivládní lidi s protivládními názory, nesouhlasící s pěti koalicí a s tím směřováním, tak dostanou nějakou nálepku a kdo tam je, tak se, tak se účastnil problematického setkání, dezinfoscény, a měl by za to nést odpovědnost a určitě nepracoval pro českou televizi. Tak, tolik tento, tento pohled milionů chvilek a my jdeme na poslední rubriku. Zajímavé komentáře ze sociálních sítí, tentokrát budu mít tři, ale vlastně ve dvou blocích. Jednou je to vyjádření politika TOP 09 a pak jsou to pak je to pohled takzvaně nezávislých neutrálních novinářů. Tak nejprve ten tweet politika 109, který se vymezil vůči kolegovi z ODS, což je velmi zajímavé samo o sobě. Ale jak? Tak Ondřej Kolář 109 dal fotku plakátu Raduana Nvelatyho, což je senátor za ODS. A mimochodem, také to byl primátor mladé Boleslavy, který má tam napsáno na tom plakátu Green Deal, ne, spalovací motory, ano, česká koruna, ano. Můžete s tím stokrát nesouhlasit, ale je to nějaký názor. Můžete napsat Green Deal, ano, spalovací motory, ne, česká koruna, ne, v pohodě. Tomu bych jako rozuměl. Ale co napsal Ondřej Kolář a co mě stálo za to, abych to tady takhle vypíchl, je topit petkama, ano. Bánit v hospodě, ano. Občas svatkovat starou, ano. Ochcávat zákony a smát se všem do ksichtu. Ano, co vás ještě, co vás ještě napadne při pohledu na tenhle vlastenecký konzervativní plakát. Takže být proti Green Dealu či proti zavedení eura v podání politika TOP 09 znamená chlastat v hospodě a mlátit manželku. Takhle se věci mají. To se fakt pak nedá diskutovat. Takže prostě není možné být proti euru za českou korunu nebo proti Green Dealu, protože to má tu zkratku. Tady to máte černé. Na bílém vedle mě. Tak, a teďka ty neutrální novináři z ekonomie. První pohled na digitalizaci stavebního řízení. Tohle se to udělat my, že máme nechat tady takhle dva měsíce to fungovat, nefungovat, s těmi následky, které to sebou přinese, tak bychom zažívali mediální peklo. Co se děje teď? Petr Honzejk, můj oblíbenec. Nelze s jistotou říci, že by digitalizace stavebního řízení někdo zvládl lépe než Ivan Bartoš. To je skoro jako tiskový mluvčího. Nikdo se o nic podobného ani nepokusil. To znamená, že já jako politik do budoucna budu vědět, když se o něco pokusím, tak to můžu celý úplně jako zvorat, ale bude přidaná hodnota, že jsem se o to pokusil. To je dobré vědět pro případný dvojí metr, by mi to někdo vyčítal. Jo? pozor. Jistě víme jen, kdo by to lépe nezvládl. Babišovo hnutí ano. No jak jinak? My jsme v opozici a stejně dostaneme čočku, která teď křičí ze všech nejhlasitěji ale nedokázalo bez problému spustit ani e-shop na prodej dálničních známek. Omyl, on nefungoval půl den. Jo, zase, jo, to je přesně, když má někdo krátkou paměť a tenkrát jsme za to dostávali hrozný čout. Jo? A ono se to hodí, tak se to bude vytahovat ještě 20 let. Ještě v roce 2045 někdo bude něco digitalizovat, a řekne, no, ale vzpomeňte si, co jste v roce 2019 nebo 2020 digitalizovali. Vy. Tak, to je Petr Honzejk digitalizace. Druhý pohled novináře Marka Švehly na jiné novináře. To mě taky baví. Při té radosti nad spartičkou a Ligou mistrů nesnesitelně zaniká, jak se chová její majitel, to je Daniel Křetínský, k české demokracii. Koupit si noviny a v nich útočit na ministra, který mi překazil kšeft, pořád ještě patří do top nechutností, které se v Česku dějí. To má na mysli, a teď tam je fotka ministra Sikely, Čím ministr Sikela zaskočil Křetínského? Je ten článek celý v respektu Marka Švehly. A on, as, on upozoruje tím, že v Blesku vyšly nějaké články, které byly kritické k ministrovi Sikilovi. Mě, mě to hrozně baví, že to napíše novinář, který permanentně útočí na hnutí Ano. Byť jsme my v opozici, který permanentně hájí tu vládu, který kdyby jsme měli spočítat, kolikrát Respekt napsal o kauze OKD svého majitele a o čapím hnízdu, čapím hnízdě, tak to bude úplně nesouměřitelné. Jo? A tenhle novinář najednou bude kritizovat jiné novináře, protože si dovolili kritizovat e, ministra. Jo? Takže tady bych řekl to klasicky, aby si zametl před vlastním Prahem. A vidíte, jak to tady vlastně krásně funguje. E, Vlastně i tohle by se dalo zařadit do té kategorie dvojí metr. Tak, tímto bych se tedy pro tentokrát rozloučil. Těším se opět na vás příští týden. Připomínám, že i když je to psané černé na bílém, nemusí to být černobílé. Mějte se moc hezky a za týden na viděnou slušně.